Naší už celkem velkou zásobu recenzí herních notebooků doplníme dnes konečně také něčím od HP. Dnes se mrkneme na Omen 15, který spadá svou cenou 30 000 korun do takové střední lomeno vyšší střední třídy herních notebooků. A určitě stojí za zvážení. Mně se Omen zamlouvá. Měli byste mu ale dát přednost před ostatními? To vám povím až po sponzorovi tohoto videa. Batohy Uno jsou ve dvou velikostech pro 15 a 13 palcové notebooky a jsou z jednoho kusu látky, která odpuzuje vodu. Batoh můžete rozepnout ze zhora pro snadný přístup jako běžný batoh, nebo i kompletně rozložit. Tady pak máte vnitřek, který si můžete měnit dle libosti. Tady máme třeba pouzdro pro ten notebook. Navíc je tu konektor pro powerbanku a spousta tajných kapsiček a dalších zajímavostí. Odkaz máte dole v popisku videa. Teď je navíc batoh v akci za necelou tisícovku, tak se ho když tak hoďte. Bude to jen na pár dní, na dva týdny další, zhruba tak nějak. Většinou začínám konstrukcí nebo designem a jinak to nebude ani u HP. Notebook vypadá podle mě moc hezky a tak nějak správně střídně. Na první pohled byste nemuseli poznat, že je to herní notebook. Není agresivně střížený, nikdy nejsou okázalé ventilace, zvláštní tvary a svítící loga, různé bláznivé barvy a podobně. Ale přesto vypadá pořád jako výkonný stroj. Je to ten správný poměr šmrnců díky ostřejším tvarům a zajímavému symbolu na zádech a nenápadnosti. Akorát, abyste se nemuseli stydět notebook kdekoliv vytáhnout. Jde zároveň o pocitově skvěle vyrobený notebook. Základna působí pevně, nikde se nic neprohýbá. A díky na dnešní poměry větší tloušťce působí notebook velice bytelně. Jen váží také na dnešní poměry hodně. Hmotnost činí krásných 2,5 kg. A na výku se patrně trochu šetřilo. Pant je super, ale pevnost výka je podprůměrná. Koukejte, jak snadno se prohýbá na různých místech. Pochopitelně to není nutně špatné, patrně výko nikdy takto namáháno nebude, ale musí se to rozhodně zmínit a je to škoda. Co se samotného displeje v tom výku týče, tak je na herní notebook fajn. Není to barevně nejpřesnější panel a nemá ani extra široké pokrytí barev. Třeba i černá by mohla být hlubší. Je to však na hraní zcela dostačující 15,6 palcový Full HD displej s celkem tenkými rámečky a především 144 Hz. Tohle nemá být displej na grafiku a podobně, má být na hry, nějaké ty filmy a zbytek systému. A pro tyhle účely poslouží dobře. Ani ten JAS 300 nitů není vůbec špatný, zažil jsem u herních notebooků za podobné ceny daleko horší. Co mě potom trochu překvapilo je zvuk, od dospod namířených reproduktorů už moc nečekám. Ale Bang & Olufsen se tady činí. Hlasitost by mohla být ještě o něco vyšší, ale kvalita je solidní a dalo se koukat na filmy i na měkkém podkladu třeba v posteli a zvuk nebyl moc zničený. Za mě jsou reproduktory lepší, než jsem čekal. Byť samozřejmě pořád berte na vědomí, že nejsou něco extra. Fajn je také výbava portů. Máte tu USB-C 3.2 s 10 gigabity za sekundu a podporou Thunderbolt 3, DisplayPort 1.4 i nabíjení. USB-C je tu zkrátka na steroidech. Dále jsou tu tři velká USB-A 3.2, HDMI, dokonce mini DisplayPort, gigabitový Ethernet, 3,5 mm jack, Nebo téměř ztracená čtečka SD karet. Na bezdrátové straně nechybí Bluetooth 5.0 nebo už Wi-Fi 6, která se do budoucna určitě hodí. Zkrátka na konektivitu bych si vůbec nestěžoval, tou si mě HP naopak získalo. Plus můžete snadno vyměnit SSD i ramky po odšroubování pár šroubků. Co mě však zklamalo, tak HD webkamerka nemá u sebe infrasenzor, takže chybí odemykání obličejem a bohužel tu není ani čtečka otisků prstů. Já vím, tohle je herní notebook, tady to být úplně nemusí, ale za těch 30 000 korun by byla jedna z možností rychlého přihlášení fajn. A když už jsme tak nějak u toho, lepší by mohl být upřímně také touchpad. Je relativně větší a příjemně se mačká, ale vydává hlasité kliknutí a nepůsobí na dotyk tak dobře. Patlání po něm není zas tak příjemné. Tady se prostě počítá s tím, že zapojujete k notebooku co nejčastěji myš. Tak už to u herních notebooků celkově často bývá. Naštěstí ale podle mého názoru nemusíte zapojovat také klávesnici. Tahle se mi totiž líbí. Jasně, chybí numerický blok, ale díky tomu je klávesnice prostorná a šipky nejsou vůbec zmenšené. Hlavně jde ale o mačkání těch kláves s vyšším zdvihem 1,5 mm. Kliknutí je příjemné, prázdné, i když trochu měkčí, ale není úplně nepříjemně houbovité, jak jsem zvyklý. A psaní je velice tiché. Neskutečně rychle jsem si na klávesnici zvykl a psal jsem tiše, rychle a pohodlně. Je to z hlediska komfortu jedna z nejlepších klávesnic mezi herními stroji v této cenovce, což jsem si já zatím vyzkoušel. I to její podsvícení se povedlo. Krásně rovnoměrné, silné a barevné.
přičemž si můžete barvy upravovat v aplikaci Omen samostatně pro 4 různé oblasti. Nemůžete měnit každou klávesu zvlášť, ale to mě osobně nevadí. Já bych možná až na VASD hodil stejně všechno do bíla. Když pomenu numerický blok, tak jedinou chybu klávesnice vidím já u vypínacího tlačítka. To je hezky schované mezi klávesami Backspace a Delete. Geniální. Sice musíte klávesu podržet, aby notebook zareagoval a má trochu tuší stisknutí, ale stejně se může stát, že tam omylem hrábnete jako já. Pak se divíte, proč najednou Delete nefunguje, trochu podržíte nebo mačkáte víckrát a šup, vypínáte. To už je vážně tak těžké dát vypínací tlačítko stranou od klávesnice? Dřív to bylo jednoduchý, každý to měl. Ale to vem čert, na herním notebooku je nejdůležitější samozřejmě výkon. Tak co dostanete u HP v mojí konfiguraci za 29 990 korun? Je zde procesor Ryzen 5 4600H, 16 GB RAM DDR4, NVMe SSD má hezkých 512 GB a grafika Nvidia GeForce GTX 1650 Titan se 4 GB výbavu uzavírá. To je solidní hardware. Ryzen 5 je silný procesor a na středně náročné hry tento hardware má. Poslední Far Cry nebo Shadow of the Tomb Raider si zahrajete na vysoké detaily ve stabilních 60 fps a G-Sync šlape přesně jako hodinky. Problém nastane, když u některých her zkoušíte extrémní ultra detaily, nebo když zapnete náročnější hru, jako je třeba Metro Exodus. Pak už počítejte na vysoké detaily spíše se 30 fps. Zkrátka, nečekejte zázraky a hraní ve 4K přes externí monitor také nebude sranda. Ve výsledku jde však o výsledky, které jsou na herní stroj za necelých 30 000 korun zcela běžné. I když někde můžete dostat silnější procesor a jinde třeba silnější grafiku. Výbava jako taková je však na svou cenu adekvátní. Je to přesně to, co byste měli očekávat. Pochválit mohu dále chlazení, které drží nepříjemné teplo jen nad bříškou, kterou najdete nad klávesnicí. A ne, vážně to není reproduktor. A na ruce velké teplo nikdy neucítíte. Větráčky jsou poté za běžné práce potichu a při velké zátěži hlučí tak průměrně. Zase to není žádná tragédie ani zázrak. No a na závěr zmíním ještě velkou baterii o kapacitě 71 Wh. To je pořádná cihlička, avšak notebook mi vydržel průměrně tak plus minus 4,5 hodin na jedno nabití a o hodinu díl, když jsem nechal puštěné video. Nic moc, ale klasika na stroje podobného ražení. Oceňuji alespoň to nabíjení pomocí USB-C a celkem malý nabíjecí adaptér. HP Omen 15 je ve výsledku dobrá sázka na jistotu. Notebook není v jedné či dvou oblastech mnohem lepší než konkurence, ale zase v ničem nezaostává. Je to vyvážený balíček. Konkurence je však mnoho a tak HP podle mě snadno zapadne. Takové ROG se svým Zephyrusem G14 je větší jméno, které přitáhne více pozornosti. Tento kousek má za úplně stejnou cenu i stejný hardware, ale v daleko menším 14-palcovém těle se čtečkou otisku prstu a barevně hezčím displejem, plus lepší výdrž baterie. Zvuk, výbava portu 144 Hz oproti 120, grafika ve verzi Titan a podle mě i klávesnice hrají ale za sebe prospěch pro HP. Je tu i TUF A15 od Asusu, za stejnou cenu opět stejně výkonný hardware, ale u jednoho modelu můžete mít grafiku GTX 1660 Titan a u druhého zase Ryzen 7. Nikdy ale nemáte lepší grafiku i procesor najednou. No a pak je tu rovněž za stejné peníze třeba MSI s grafikou GTX 1650 Max-Q a Intel Core i7 10. generace. Ale SSD má jen 256 GB plus HDD a hlavně displej pouze 60 Hz. To už bych za 30 000 korun u herního notebooku v dnešní době fakt nechtěl. Jak vidíte, za těch 29 990 korun je mezi 15,6 palcovými stroji pořádná konkurence. A každý má své pro a proti. Proto je vesměs i těžké udělat krok vedle. Mně přijde ovšem HP Omen 15 jako bezva stroj, na který byste určitě neměli zapomínat. Má rovněž svoje přednosti a jak už jsem jednou říkal, je to velice povedený vyvážený balíček. Škoda toho velkého těla nebo nic moc víka, ale každý ze zmiňovaných kousků má také své neduhy. Už to ale fakt nebudeme protahovat, motám se v kruhu a neříkám nic nového. Mně se Omen zkrátka trefil do vkusu a cena 29 990 korun je očividně vzhledem ke konkurenci zcela v pořádku. Jestli chcete dobrý 15-palcový herní stroj za tuhle cenu a nevadí vám větší rozměry, neuděláte s HPčkem chybu. Není to koupě roku, ale peníze z okna rozhodně nevyhodíte a jsou tu věci, které se vám určitě budou líbit a které jsou lepší jak jinde. Ta klávesnice fakt překvapila a konektivita je často horší i u dražších strojů. Tak. Hotovo. Recenze dokončena. Mám hlad. A je tu horko.
Žádný vtipy dneska nemám.